prasátky z jejich hnízdo spletly. Pod zimu myslí na Afriku a na jaře zas na náš světlík. Jsou to hodnovu Afričanky a na polovic Češky, v hlavičkách nosí přesný plánky a nestí rovnoběžky. Včera se to rovna navrátili a krásně štěbetají. Ptám se jich, holky, kde jste byli, a oni prý, v teplých krajích. A mě tu doma byla zima, přásil jsem se jako akát, tak ať prý příště letním s nimi, než půjdu doma plakat. Obrátit život jako stránky a začít jako novic, závidím vám vy Afričanky a Češky na polovic. Vám se to řekne váhnout krýdy přes středozemní moře, tak ten zbydlí, kde si bydlí, ale člověk je jinak stvořen. Byl jeden závod za vůmi, měli tam ranou zeleninu, slunce tam hrál na struny. Ve štíčku, který stříbřil míně, s kapustou na zahrádce bydlel i bratr Solák, též řádce, povídá Dorůška sedmitečná. Ta holka kapusta, to je svečná, pořád se kadeřovou hlavu, nechce i vačku z peří pálů, pět penes křepelky nesouší, prstínek se jsou nestačí. Saláce mračí si střeluje a slečna hostí zelená je, tyhle pak už jen co lisy, po větru občas dopisy. Co lisy to samá pišná slova, jenom když byla kapustová, myslím, že příšek zon, ona kousky roztrhal. A pak spadli na zem dolů, dělá se to psem ví. Mousenky slečnu ze zahrádky, potom do hola oholili. Tygr vstává z postele, pěkně si ji ustala, a pak cvičí rozcvičku, tygří pozdrav sluníčku. Máma tygra umě a tě chloubou indě, pak mu kruhy učeše a tě světu potěše. Hopla hop a dup pidu, tygr běží na nánku, a pak s mámou tygřicí sype kaši s kořicí. Když má dobrou náladu, metá salta pozadu. Veselé v pralese, tygr palmu zatřese, kokosové ořechy padají domku na střechy, tygr domů metelí za laskavou postelí, na dobrou noc v klubičku a pak se stulí v klubičku. Vodníkova balala, vodník mokrý se, má svůj notýsek, uložený na kredenci a mě přísné evidenci. Jak se patří, jak se sluší, každou ulovenou duši. Jednoho dne při kontrole, vodník zoufá celičky. Dvě dušičky tady chybí, co mám dělat, lidičky? Na ten případ přijel z Prahy, vodník velký detektiv. Však i on si láme hlavu, jaký je to svět div. Vodníka již opustila jeho dobrá nálada, brzy se však vysvětlila celá tahle záhada. Zatoulení útopenci vrátili se co vidu, jednoho z nich začal bolet, lebo dole strašně zub. Mokrý sek si prospěvuje, sláva, sláva lidičky, že mě to hned nenapadlo, to jsou bludné dušičky. Slunečná snídeně, hub skočí slunci navrženě, jak číča pošimlá do očí, a pak se mlýnek roztočí. Jak volný budík po kuchyni, drt mlýnku zrnička drt, rozdrt je na prach na padlič. Zašplouchá voda z umyvadla, v koupelně stojí tatínek, jak krakonoš a zmedlinek, váží se vážně do zrcadla. Z poráčku dělej váš, táta už si holí levou tvář. V půl sedmé slká blahem slinu, k snídani zpívá mamina a na sporáčku zasíná zelený jetelíček plynu. A je to cukr nebo sníh, co hraje v kostkách bělonkých, když svítí, snídá slunce s námi, hub skočí na mou stoličku a škemla, dej mě trošičku. A hub skočí na obrus s pomněnkami.
nedám ti ty zlatý macíku, sněz drogy z zlatého rohlíku. Reptala, doodříká, jak se patří tuhle moji básničku, jestli nemá jazyk, za tři ho bude mít na kličku. Jára, diátra, jsou játra, jára, patra. Jára, tak játra, jenže říká, jára, drátra. Kdo to svedl, jak se patří tuhle moji básničku? Jestli si přitom neudělám a Jiří dílku za tři. Jiří řeže dříví z dřínu, tři stáří z za vteřinu. Jiří řeže dříví z břízy, čtyři řízy za vteřinu. Kdo to svedl, jak se patří, tuhle moji básničku, jestli se přitom neudělám a Jiří dílku za tři. Pštrosí máma, pštrosí táta. A tři pštrosáčata. Kdo to všechno nepoplet, toho si nespletu. Slovo popokate petl spolkne jako tablet.